Dobrý den. Vítám vás u speciálního zpravodajství ZAK Illegal. Začneme horkou novinkou z Plzeňského kraje. Jako jediný se rozhodl odmítnout veškeré dodávky vakcíny proti COVID-19 a bude teď všechny obyvatele očkovat vlastní látkou, na které se podíleli místní producenti, kteří se o naše zdraví starají dlouhodobě a mají s vývojem podpůrných látek velké zkušenosti. Konzorcium Plzeňského pivovaru, lihovaru, Nepomucké pálenice a Staroplzeňského vinařství vyvinulo vakcínu Spytník P a tou se už začalo očkovat ve velkokapacitním očkovacím centru v Plzni na Skvrňanech. Oni potřebují někde svoje produkty prodat a je nutno zdůraznit, že 70% těch dodavatelů tak je z Plzeňského kraje. S tou má obrovskou radost. Já si myslím, že to je správný trend, který jde proti globalizaci, ale úplně zbytečně dovážíme sem, když naši producenti jsou schopni podobné produkty vyrobit tady. COVID má hodně stinných stránek, ale jednu dobrou má. Když jsem za těma produktama viděl hlavně ty podnikatelské příběhy, tak to pro mě byly úžasný podnikatelské příběhy. Koronavirové šílenství přestává plnit první stránky novin, ale my naštěstí máme naše vládce, kteří jsou hned připraveni vytáhnout ještě silnější kalibr. Vládce náš, slunce naše jasné! Zatímco před pár týdny nás svět znal jako černou tečku na evropské mapě, protože jsme byli nejzamořenější zemí světa, teď se o nás mluví jako o rejdišti ruských agentů. Je zajímavé, že v sobotu premiér Babiš bouchnul do stolu, mluvil o státním terorismu a už v pondělí svá vyjádření hodně brzdil a dokonce třikrát na tiskovce zdůraznil, že rozhodně o terorismus nešlo. Našemu zpravodajství se podařilo zjistit proč. Získali jsme záznam z jeho schůzky v prezidentské kanceláři. Pane kolego, řekněte, že vy to trošičku přeháníte. Tak to tedy nepřeháním, pane řediteli. Ostatně jen se zeptejte žáků, jestli přeháním. No žáci, řekněte tady panu řediteli, jestli přeháním. Že nepřeháním. Ale přeháním. Ale nepřeháním. Ale přeháním. Ale nepřeháním právě. Ale přeháníte. Trošku jsem si zapřehánil. Sám prezident se k situaci vyjádří až po týdnu. Podle některých zpráv na internetu totiž tak dlouho trvá, než bude hlava státu probuzena, než k nám z Moskvy dorazí text jeho projevu a bude přeložen z azbuky do češtiny. Ale abychom jen nekritizovali, pojďme si připomenout i to, jak Miloš Zeman před časem skvěle prezentoval české moderní supertechnologie. Možná si ještě vzpomenete na setkání zemí V4 v Polsku, kde český prezident prezentoval nejnovější výtvor české vědy, neviditelný respirátor typu Terminátor. Ukážeme si to na detailních záběrech z Polska. Zde, jak vidíte, všichni prezidenti, diplomati, jejich doprovod mají obyčejné respirátory a roušky. A zde, jak nevidíte, má Miloš Zeman nasazený respirátor Terminátor, tedy respirátor neviditelný. Jsme zase o krok před nimi. A ať je toho optimismu na závěr ještě víc. Víte, že když se smějete, protáhnete si v těle mnohem víc svalů, než když běháte? Tak hurá do parku, sednout si do trávy a smát se těm, kteří se trápí během. Já už teď ale běžím, tak zase za týden.